Nazdárek, tak jsme tady, Albion Online, poslední finál beta, doufám, že už další nebude, v červenci by měl být release a já s váma momentálně projdu úplně začátek, co se stane, když lognete, co uvidíte, co vás čeká, s takhle založím kvůli vám novou postavičku, aby jsme to prošli úplně od začátku, tím, že vás je víc, koho znám, že to chcete hrát, fakt se mi nechcete vysvětlovat jednotlivě, proto dělám tohle video, předem se omlouvám, že neumím anglicky, takže nějaký anglický názvy a tak mi můžou dělat problém, takže sorry jako, a jdem na to, ukážu vám, co tady bude, projdu to s váma. Jdem do hry, odstnete se v tutoriálu, v nějaký základní lokaci, a vlastně teď jste úplně nátý, běháte tady, nebo úplně nátý, jestli mám nějaký bikiny, tyjo. Ale, co tady vidíte na té obrazovce? Vlevo, klasický chat, OK. Máte tam, že si můžete ho skrýt, nastavit podle své potřeby, když někomu píšete přes lomítko, dáte tam dvojitý Včko, napíšete jméno a pak píšete daný o sobě, ale to je spíš jako potřeba si vyzkoušet. Potom dole vidíte, že mi to píše, co mám dělat, ale k tomu se dostanu za chviličku. Dál máme mapku, nějakou odezvu, název mapy, počet lidí v lokaci, čas. Je to posunutý, v Čechách je momentálně 10:51 dopoledne. Pingování na mapu, když potřebujete někomu něco ukázat v partě. Minimapka Mcam, zase název mapy, že na vás nikdo nemůže útočit. Pak poznáte v dalších mapách, že naopak je třeba PvPčko povolený. Zase počet hráčů online v dané lokaci, ale pozor, v PvP oblastech už vám to nenapíše, je to jenom bezpečné. Potom máte suroviny, v jaké se dají těžit v dané lokalitě. Je to odvozený od dvojkového týru a vejš, takže tady na této lokaci, i když můžu těžit základní suroviny, tak mi to nepíše, je to zbytečný, to je úplně všude. Dál máme spely a nějaký jakoby jídlo a tak. Momentálně nemáme vůbec nic. Když se mrkneme íčkem, inventář, jinak tady nahoře, tak opravdu nic nemáme, jenom nějaký peníze a váhu. K tomu se ještě vrátím. Co je důležitý k té mapě? Kromě té minimapky je ještě velká mapa káčkem, to je tady. Kliknu a ta mapa je úplně nová, v téhle betě je to úplně o něčem jiným, ten systém je trošku uspořádanější, dává to větší smysl. Těch lokalit je spoustu, ať už základní tutoriál, pak základní městečko, tak potom pokračujete dál, vlastně vždycky tou cestou vidíte, kam se můžete dostat a vidíte, co se tam nachází vlastně jakoby v tom základu. Vždycky, když si na ní kliknu, třeba tady, no, tady začneme, tak tady máte nějaký už město dál, co se dostanete, pak tam máte ikonky budov, vidíte, kdy se dá město zabrat, ale to je teďka trošku mimo, spíš tady vám ukážu, máte žlutou lokaci, je zelená, kde se nic neděje, nemůže nikdo s nikým bojovat, jenom maximálně duelovat. Potom máte žlutou, kde už můžete útočit, můžete se takzvaně přepnout. K tomu ještě se teďka vrátím, to vyskočím, přepnout se můžete tady u postavičky vlevo nahoře. Když na to kliknu, můžete se přepnout do takzvaného PvP módu. Můžete útočit na ostatní hráče, ale nejde to v každé lokalitě, třeba tady to nejde. Když se teďka vrátím zpátky na tu mapu, tak právě jsou mapy, kde to jde útočit na někoho, třeba v té žlutý. Ve žlutý lokalitě, když na někoho zautočím, tak ho maximálně ale knoknu, když ho zabiju. Nemůžu ho úplně zabít, prostě ho dám jenom do kolen. Nedostanu z něj vůbec nic, takže o ničem. Ale pak jsou dál lokality, třeba takhle červená. A tam už, když budete vy přeplý a někoho zautočíte a zabijete, tak z něj můžete vylutit věci a máte z něj fejmu. Fejma jakoby XP, tím se všechno jakoby zvyšuje. Jinak když už mám nakliknout tuhle mapičku, tak zase. Vidíte tady takovýhle čtvereček, to je takzvané teritorium a tam se dá v určitou hodinu zautočit s guildou a zabrat to, nebo když je úplně volné, jak to koupit a pak třeba bránit, kdyby vás někdo útočil, ale to až nějak později vyřešíme. Jinak vidíte ty suroviny, co se tady dají těžit, to už jsem vám zmiňoval. A co se týká ještě toho PvP systému, jo, to přepínání. Pak je ještě totiž černá lokace, to jsou tady ty kontinenty nahoře. A tam je to všichni proti všem a jste přeplí automaticky. Neřeší se žádná reputace, jestli jste přeplej nebo nejste, protože když si tady kliknu na ikonu vlevo nahoře na sebe a dám si staty a dám si reputaci, tak reputace je vlastně z alfa omega všeho. Vy máte reputačku v základu neutrální, jakmile budu něco sbírat, těžit, craftit, vyrábět, cokoliv, budu fejmovat, budu získávat expy.
tak vám poleze reputace nahoru. Jakmile se ale přepnu a někoho zabiju, tak mi reputace jde dolů. Kdyby vy jste nebyli přepnutý a někdo vás zabil, přepnutý, tak vy reputaci nestrácíte, ale on ztratí reputaci a půjde do takzvaný záporný. A ta už má nějaký postih. Tady už pak vidíte, že máte přístup jenom do určitých měst v určitých jakoby lokalitách. Jo, což už může být docela problém, může to být nepříjemný. Prostě může z vás být pak jako opravdu takzvaný vrah, budete vyhoštěný a nemůžete být v základním městě. Samozřejmě ta reputace se dá znova na expit, ale není to úplně jednoduchý. Takže strává smysl, jednoduše ještě jednou, zelený bojovat nemůžete, ve žlutý můžete, ale jenom ho knoknete. V červený už když vy se přepnete a někoho budete zabíjet, máte z toho postih, ale když bude někdo přeplej, můžete na něj zautočit bez žádného postihu, můžete ho prostě sejmout, vylutit a dát mu co pro to. V černý jste přeplý automaticky, reputace se tam vůbec neřeší a nemůžete jít do záporní, takže úplně super, v pohodě. Co máme dál, kromě mapky, spelů, svýho avatara, když už jsem tady vlevo nahoře, tak ještě kromě statů, kde vidíte, jakou získáváte fejmu za co? Fejmujete za sbírání, za zabíjení, za kraftění, vlastně za cokoliv dostáváte fejmu a jakoby expy. Pak máte peníze, kolikrát jste někoho zabili a tak, jako super. Kliknete dál, můžete si změnit avatara, tu svoji ikonku, abyste byli fešáci, můžete si pak questama odemykat další, to je na vás. Build budovy pak na svém ostrově, k tomu se dostaneme později, jinak HPčka, mana, svoje jméno, logika jasně. A tady máte to přepínání, hodně důležitá věc. To plusko tady znamená přidat hráče do party, v partě může být maximálně 20 lidí. A je to, tato hra se dá hrát jak na solo, tak v partě. Je na vás, co preferujete, jestli chcete zabíjet monstra, zabíjet hráče, PvPčko, PvMko. Fakt každý má něco jiného. Někdo chce obdělávat políčka na svém ostrově, někdo chce prostě získávat slávu v boji. Je to na vás. Vpravo nahoře máte klasické nastavení, anebo odlognutí ze hry. Pak máte ranking, to jak je moc kdo dobrý v celkových statistikách. Pak máte friendlist, klasika, můžete si přidat jakoby přátelé do friendlistu, vidíte, kdy byli naposled online, nebo jestli jsou online a tak dále. Pak máte premium status a hned vedle gold market. Dvě podstatní docela věci, tahle hra není úplně pay to win, v žádném případě nesouhlasím, ale tím, že budete mít goldy zaplacený, který se kupují za reál peníze, tak máte bonusy do hry. Tady jsou vypsaný, vlastně máte za to nějaký learning point, nějaký bonusy při sbírání a tak dále. A ten premium čas se platí buď za goldy nebo za silvery. Z vlastní zkušenosti vím, že se dá pak platit a vydělávat se na to jenom silverama. Není to nic náročného, je to jenom na vás. Jo? Prostě kolik chcete do čeho investovat, někdo si to chce usnadnit, OK, ale není to žádný úplně bonus navíc. Je to asi věc pohledu, ale podle mě se to dá i bez toho přežít. Do začátku, pokud nemáte větší pack, tak asi goldy mít nebudete, jsem úplně jistý, já mám koupený ten největší. Ale to fakt nevím. V každém případě goldy se dají i nakupovat a prodávat. Jo, takže vlastně, kdo má rád tradování, nějaký trading, prostě tak můžete si sledovat trh, můžete na tom vydělat, prodělat, je to na vás. Můžete prodat goldy, anebo taky nakoupit. Potom máte guildu, buď si nějakou najdete, založíte, anebo pokud prostě už máte nějaký kámoše, tak vás rovnou pozvou, já už svoji mám na hlavní postavičce, hraju tady už několikátou betu se spoustu lidma, potkal jsem tady spoustu super lidí a kamarádů a jsem za ně rád. Dál máte inventář, jo, a tady vidíte, buď můžete věci co používat, klasický, ze všech her je to všude stejný, nějaký bagel, plášť, equip, nahodíte koně nebo cokoliv. Máte váhu, na to docela bacha, buď můžete takhle běhat, ale když budete přetížený, tak se ani nepohnete, anebo se pohnete jenom pomaličku. Takže o ničem, peníze, to je asi prozatím všechno. Jinak, no, prozatím nic, sorry. Pak máte poštu, můžete lidem psát, a nebo když vám přijde nějaká jakoby serverová zpráva, tak to tady taky najdete. Pak ta důležitá věc je tady dole, to je takzvaný Destiny Board. Za A vidíte questy, které můžete splnit. Ale když to rozkliknete, tak je tady takzvaný Destiny Board a tady je spoustu věcí, co můžete v téhle hře dělat, vytvářet, vyrábět. V
čem se můžete zlepšovat, co chcete dělat. V každém případě tady základní linka. Ta se zhruba do půlky vyplní základníma questama, kterýma prostě si projdete v tutoriálu a pak si to odemykáte dál. Tahle hra je postavená na fejmování. Není to o levelech, ale je to o týrech. A vlastně já, když budu mít větší týr, tak budu mít třeba osmičku. A já se třeba budu specializovat na to, že chci chovat koně, což je třeba tady ta větev, si ji odemknu postupně, budu si ho chovat, toho koníka, vychovám si ho natolik, že si ho vyfejmím a odemknu až na osmou úroveň. Pak ho budu moct třeba i osedlat a tak dále. Ale pokud nebudu mít odemklý hlavní strom, hlavní větev na osmičku, tak toho osmičkovýho nemůžu používat. Jo, dává to smysl. Prostě jakmile nebudete mít základní větev, ale budete mít třeba díky learning pointům odemknutý ostatní větve na vyšší úrovni, tak prostě když nebudete mít ten prostředek, tak smůla. Learning pointy je tady nahoře. Na této postavičce mám 0, na té svojí už mám nějaký do začátku jako bonus tím, že mám koupený ten pack. A vlastně premium statusem získáváte 20 learning pointů denně. Těma learning pointama si všechno můžete zjednodušovat. Buď si hru prostě vyfejmíte klasicky tím, že budete zabíjet, sbírat a tak dále, jak jsem říkal. A nebo, když takhle rozkliknu, tak můžete learning pointama si usnadnit odemknutí. Čím větší týr, čím větší jakoby level tý zbraně nebo čehokoliv, tím víc learning pointů se sežere, takže doporučuji šetřit ty learning pointy. Je to opravdu podstatná věc v této hře, pokud si chcete usnadňovat jí. A vlastně vy máte vždycky napsaný, čím co odemykáte, co musíte splnit. Ale když to naplníte do určitý tabulky, tak pak je to levnější těma learning pointama kliknout. Ty learning pointy fakt používejte jenom tam, kde si budete jistí, že to budete chtít hrát. Doporučuji se zaměřit na určitou věc, ne jet všechno naraz. Když pojedete všechno naraz, vyházíte do toho strašně času, learning pointů, investic a můžete být úplně k ničemu. Samozřejmě znám takový lidi, kteří tady prostě tráví 24 hodin denně a dělá jim to problém, ale já třeba tolik času nemám, takže learning pointy vždycky šetřím na tu zbraň, kterou používám. Tak, to je asi z toho úplně úvodu snad všechno. Nic mě momentálně nenapadá a můžeme se jít podívat dál, co nás tady čeká.